strany. Tak, vybrané klipy. Tak se na tebe kouknu, Fridži. Co jsi tam dneska pro nás vybral? I ta Katarína staví, že jo? Čisto, čistý... Snapy nedává damage. Tak čistý úplně ne, je tam Vicen. Jo, Snapy Zoe nedává damage vůbec, nemám damage na svoji Zoe není OP. Caps, ale nikdo mu nedává damage, nikdo. I ta Katarína staví, že jo? Čistý AD on hit. Jakože timing, jakože řekl, že Svein neumírá, on umřel. Okej. Okay. Oh well. Pohni webku, sorry. Au, do hajzlu. Tohle už mi nevyšlo. Teďka všichni hrajou ten Bloodhunt, doufám, že se to chytne. Možná se z toho nespamatuju, protože já se schovám tady v lootu. I když to je asi to poslední, kde bych se mohl schovávat. A už se z toho stejně nespamatuju. Co děláš prdel? Ona mě v tom lootu nemůže najít? Tak ty seš dobrá piča? Pa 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 pa. Ne! Já jsem... Okej. To mi předtím nedošlo, že to bylo dobrý takhle. Ho! Pojď sem! Pojď sem, ty svině! Jooo, to piči! Chci mě, ty děvko! Jo, to je basically, že vyhrál, to už jsem taky viděl. Co to je? Jo, to je ten nice. Rogue Legacy 2. Kurva, to jsem chtěl taky vyzkoušet, do prdele. Máš reflexy sochy? Jasně, určitě. Jdu upermu. Okej, to tam nesmí chybět, klasika. Vítej zpět, Claude. Chriso. Ono jde se. Tyhle, to je doslova ten samej sound effect, co jsem si stáhnul, abych erpil prostě středověký mučení krysou. Oni to dali do toho Devouru. Okay. Ty píč. Okej, Barec se leknul. Barec se prostě leknul. Hele, jaký by trade? Nesype se to? Není to hnusný? Hele, jaký by trade? Nesype se to? Není to hnusný? Protože ten Barec někde u moře má kvalitnější stream než já prostě doma. Po 10 letech. Striata, děkuji ti za 42 měsíců, děkuji, že jsi přišla zpátky. Děkuji. Vítej zpět. Děkuji za podporu. Počkej, protože to nefunguje. Kokot. Podívej si screenity na Instagram. Milý deníčku, dneska jsem zabil 4 lidi, jsem velmi spokojen a Mishuge mě nevytrolil úplně hned, takže dobrý. Ale je ti jasný, že až to bude číst policie nebo někdo, milý deníčku, dneska jsem zabil 4 lidi, tak to nebude pro tebe moc dobrý. No, to nebude vyhozený z kontextu. Tak řekl si jenom, že jsi dneska zabil 4 lidi, jo. No, to je blbý, no. To je blbý, tak ty weby... Počkat. Proč je tady taková tma? That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another... Okay. Konfilek. Vana Provorva. A tohle jsem já. Šulí. Jo, koupené z porna, no. Takový tohle, že tam, víš, takový... Taková ta scéna, že jo, z filmu, jako...
Halo, halo, pokojová služba, halo. Je tu někdo? Pojď dál, mladíčku. Halo, lady? Come in. Oh, lady, jste celá nahá. To nevadí, pojď na mě, borečku, pojď. OK, to já nemůžu, já chci jenom vyměnit ručníky. Chci jenom vyměnit ručníky, ne, nemůžu se na to dívat. Jen koukej, ne, chci jenom... Jenom chci vzít ty ručníky, ne, nechte mě, nestavujte mě do té vany, ne, ne, ty vole. Jednou ze mě bude porno rejža, vole, vám říkám. Pornhub community. V televizi vůbec. Já jsem chuberej, tak asi proto, že... No, OK, nezavírám. Ale máš brejle, takže vypadáš jak já, nebo já vypadám jak ty vlastně. Spíš já vypadám jak ty. Ne, ty vypadáš, co, jo. Ne, jako nechci říct, že jsi starý Vídek, takovýhle, ale jakože... Co jsi řekl? No, že nechci, že právě jako tím tak... No, tak nemyslím. Tak a zpátky k TFT. Máme... Máme... Takový to klasický... One sip. Na tom boče to vyzerá realisticky. Je to mi někdo říkal, že Michael Average, ty vole, asi tak po 20 hrách se furt snaží dostat do bronzu. Dobre, ten bot ide teraz posúvať sa, pušovať. Ja on hraje Fiddlesticks, aha. Tak to je přesně ten čep, se kterým chceš potáhat. Se kterým chceš potáhat do bronzu, no. Je to, to mám na jedničke většinou. Okay. Chlapci, čo sa mi nepozeráte na stream, idem vám na bot, radím vám utekať. Tak nič. Ja, ten byl dobrej, no. Pro nás tady je rychle jedoucí auto. Tak si mě chyťte, blbečci. Rozumím. Uíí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  Víš, celý se to tak nějak rychle zkomplikovalo, Leo. Easy. Co si čekal? No to až, ne, na střechu ne. Vezmeš si hezké kvádlo, na střechu ne. A pak to bude jeden velký večírek. Karol potřebuji postrčit. Vizera. I na lidi potřebuji. V tomhle biznisu. Varuju před ním Frenka už roky. Tak a co uděláme teď? Policie. Rozumím věci běžet svou sestou. Sednu si na první dak do Lost Heaven. Zavolám pár lidem. Pořeším si své věci. A pak vyrazím na letiště a zmizím. Halo! Zítra zase a popít nějaké to ovocné pití s papírovým paraplíčkem. Jo, to je super, Lo. To je fakt super. To je super. OK. Dobrý, hej, pěkný sběr dneska, Fridži. Moc chválím, teďka... To bylo hodně dobrý. Nevím, jestli lidi po tom, co jsem řekl ve vole, tak tam přidali takhle, ale... Jo. Moc pěkný. Ještě ani byl 6 bio. Jinak přidáme tam ještě tenhle, viděli jste ho ve vole, nebo ne? Pičo. Já mám. Na trakou 4. Těžká 1050 šerifské jednotky, postaráme se o ní, pokračujte v 1080. Pardon. Ne, nekoukám, nebyl tam, OK. Dobrá. Tak, dáme teda... To. Viděl, ale nevím kde, no je dost možný, že v nějakým sestřihu. KKRPčkovým. Warcraft, Arclight, Rumble, Squeezes, Blizzard. No, už o tom reportujou na Facebooku. Už je to tady. Počkej, proč mám tuhle scénu? Jo, dobrý. OK. Uf, už jsem si myslel, ty vole. Už jsem si myslel, že jsem líknul něco pořádného.
Jak jako teďka to bylo dobrý, se to bylo furt dobrý, ne? No jo, jako samozřejmě, jenom prostě jsem fakt jako byl docela zoufalej v tom posledním. Koukni, tenhle nestihl jsem dřív. To. Ty krávo, tak ten kolista to pádil 200, ne? Mám ho naměřený, jo? Front, away. Ty vole, 56, ty vole. Prej 200. Ty vole, cyklozmrt. Jako 4, 10, 11 kola, Del Perro Freeway. Nad Del Perro Freeway, jedná se. Kolo staví kvůli 56. Je zle. Okej, okay, kouknu se na ty 6 bioklipy teda. Vytvoři poznámku. Ty, některý už mám rozkliknutý. Tak, smažu 6 bioméno. OK, tenhle jsme viděli. Tyhle, proč mám pocit, že mě poslal ty samý? Počkej. OK, ale ten tam byl v tom, vole. Dostal se nakonec 150 za červený, aha. Já vlastně nevím, co bych tam s váma chtěl vlastně hrát s těma hráčema, já se netrefím ani do stojícího pavouka. Ty vole, ale... Ty vole, je to ještě vole. Ježiši Maria. Ty vole. Ty vole. Fucking hell. Ježiši. Já čumím do okna, on mi tam ty vole ukáže. Okej, okay, proč ne, bylo to špatný do... Počkej. Natermancz.cz píše, máš tak malý penis, že když ho dáš do holky, tak si tělo myslí, že to je virus, tak se spustí autoimunitní systém, protože je tak malý. Jo, v tom případě můj penis se jmenuje koronavir, protože zabil tvoji babičku. Ty vole, to je horší, když to řeknu nahlas, než ty vole, když jsem si to četl jenom. Ty pičo. Too soon. Máš lepší zvuk jak checkout. A tak to není zvukem, to je hlasem. Dělám si prdel, ty vole, já si dělám prdel lidi, tvoje, ne, že to tam pošlete k němu. Nedělá si prdel. Však to říkají všichni, ty vole, to řekl Jiro po tom, co jsem mu tam snažil, ty vole, 2 hodiny spravit techniku. Já jsem musel prostě, no, sorry. Neomluvej se, kunde, však to je normální. Snad nebude dramec nad rámec. Oh shit! To jsem jak minul! What the... Jak to je možné? Co? Se to podráží od toho. Jak ho to může minout? To je debil. No hurá. Co to kurva by... Okej, to by Kolaros dostal předplatný, ty vole, za co? Hele, jaký by trade? Nesype se to? Není to hnusný? Já to nebyl best. Okej, Dobře lidi, to by byly klipy, sorry, že nemám často zkontrolovat jako sám od sebe. Myslel jsem si, že mě to nebude trvat tolik času. Hodně jsme diskutovali, takže já běžím na RPčko. Je dost pravděpodobný, že se na mě vyserou, že se na mě vysrali, že ten cvokař na mě nečeká. Takže možná ještě bude čas, ale musím tam bejt, no. Ještě mám jeden odroba. To mám sluchátka a mikrofon, víš? La. Vojta, děkuji za 50 Kč, Pavle, přišel jsem ti zachránit top donu a ti smrdí solí, rozumíš?
Jo, tak tady se spíš sabuje, no. Tady se spíš sabuje, Vojto, ale děkuju. Děkuju samozřejmě, děkuju moc, že v téhle špatné ekonomické situaci podporuješ menší streamery. Děkuji. Ne, prosím už. Sorry. OK, proč ne, proč ne. Ale ještě jeden, to nebyl špatný klip, čověče. Byl jsi napálen! Proč je posíláte klipy, kde jsem se sám napálil, nebo kde jsem já, jak napálím sám sebe a teďka prostě jsem napálnej, když sleduju klip toho, jak mě někdo napálil mnou. Never ending cycle.